Zkáza plovoucího paláce se stala námětem četných literárních zpracování a více než desítky filmů. K tragédii se později přihlásila dokonce i několik Čechů, kteří potopení Titaniku údajně přežili. Byli skutečně na palubě lodi nějací čeští cestující v té době příslušníci Rakouska-Uherska. Nejprve ale krátce nahlédněme do historie Titaniku. Pohádkově luxusní loď byla skonstruována jako druhá strojce gigantických plavidel. Předcházelý sesterský parník Olympic, do třetice pak vznikl Gigantic, později překřtěný na Britannic. Tři obří kolosy se zrodily díky exkluzivní smlouvě mezi lodním stavitelstvím Herland and Wolf na Queens Islandu v Belfastu a loďařskou společností White Star Line, která stavbu zadala. Titanic byl dlouhý 262 metrů, 28 metrů široký. Pohánělo jej 29 parních kotlů v šesti samostatných kotelnách. Měl devět palub. Cestující byli rozděleni do tří tříd, přičemž první třída představovala ukázku pohádkového luxusu a měla pasažérům co nejvyšším možným způsobem zpříjemnit jejich cestu. Díky tomu obdržel Titanic příznačný název Loď snů. Ale jeho život trval pouhých deset a půl měsíce od spuštění na vodu, a přesně 4 dny, 17 hodin a 20 minut od prvního vyplutí. Dnes je již možné díky četným výzkumům sledovat katastrofu za oceánského parníku téměř minutu po minutě. Titanic vyplul na svoji první plavbu ze Southamptonu v Anglii 10. dubna 1912 v pravé poledne. Pět minut po půl sedmé večer loď krátce zakotvila v Cherbourgu ve Francii. Ve 20.10 odtud odplula na další krátkou zastávku Queenstownu v Irsku, dnešní přístav Kop. Dorazila jsem 11. dubna v 11.30 dopoledne a v půl druhé popoledně zamířil Titanic na volné moře s cílem doplout do New Yorku. Pasažéři si ale užívali klidné plavby pouhé tři dny. 14. dubna ve 23.39, asi 400 mil od kanadského pobřeží Newfoundlandu, spozorovala hlídka ve strážním koši před přídí lodi ledovou kru. Tehdy zazněl osudový rozkaz prvního důstojníka. Zcela doprava, plnou parou zpět! Srážce se nepodařilo zabránit a ledovec protrhl pravobok lodi v délce 100 metrů. Odborníci se později shodli, že kdyby Titanic narazil do kry přímo, pravděpodobně by se udržel na hladině až do konce plavby. Díky krutému omylu se 15. dubna ve 2.20 hodin ráno nad lodí snů uzavřely vlny Atlantského oceánu. Teplota vzduchu v té chvíli dosahovala minus 3 stupně Celzia. Voda byla o nepatrně teplejší. Z více než 2200 lidí na palubě se zachránilo jen málo přes 700. Jak známo, především díky nedostatečné kapacitě záchranných člunů. Ostatní buď utonuli, nebo umrzli v ledové vodě. Krátce před čtvrtou hodinou raní dorazila na místo neštěstí loď Karpátia která zachytila nouzový signál a nalodila trosečníky ze záchranných člunů. Mezi jinými údajně i sedm Čechů. Měli to být číšníci Josef Koščuk, Stanislav Englert a Josef Kielbasa, Strojník Jan Kabát, Stewart Rudolf Linhardt, člen lodního orchestru Karel Stanke a černý pasažér Viktor Halva. Rudolf Linhardt dokonce natočil své vzpomínky na stroskotání v roce 1952 pro stanici Rádio Praha. Pozoroval při právě své kolegy, jak hrají karty, když lodí otřásl záchvěv. Po několika minutách vběhl do kajuty nějaký člověk a křičel – Potápíme se! – tato výpověď je však značně rozporuplná, nebo několik minut po nárazu Titaniku do ledovce ještě nikdo netušil, že je poškození natolik závažné, aby šla loď ke dnu. Podobné nesrovnalosti obsahovala i výpověď Josefa Kielbasy, údajně 16-letého pomocného číšníka. Prý se při nárazu málem polil pivem. Podle svědectví pasažérů, kteří katastrofu přežili, ale nebyl náraz téměř znatelný. Večerní slovo z roku 1942 uvádělo dalšího českého zaměstnance lodního personálu a sice hudebníka Karla Stankeho, který údajně katastrofu přežil, ale z psychického otřesu se nikdy nevzpamatoval a dva roky na to v Praze zemřel. Mezi osmi členy lodního orchestru bychom však jeho jméno hledali marně. Pokud se k problému postavíme exaktně, musíme přiznat, že v dosud známých seznamech pasažérů všech tříd i personálu se ani jeden z jmenovaných nevyskytuje. Snad tedy pouze Viktor Halva, který plul na černo v kajutě číslo 903 a nemohl se tedy na seznamu ocitnout, by mohl být skutečným svědkem katastrofy. Ostatní jména nám zůstávají zcela neznámá. Je však třeba dodat, že seznamy dosud nejsou zcela kompletní. Jediné příjmení, které by odpovídalo zmíněným osobám, je Linhardt, ne však Rudolf, ale Václav. 32-letý Václav, pasažer třetí třídy, byl synem Kateřiny Linhardtové z Vídně. Jeho palubní lístek měl číslo 345 775. Václav Linhardt katastrofu nepřežil. Jeho tělo bylo nalezeno lodí McKay Bennett a pohřbeno na jednom ze tří zbytovů, kam byly oběti katastrofy hromadně ukládány kromě několika hrobů na anglické půdě, převážně v Southamptonu. Na Mount Olivet Symmetry v Halifaxu v Novém Skotsku. Dalšími dvěma hřbitovy byly Fairview Lawn Symmetry a Baron de Hirsch Symmetry rovněž v Halifaxu. Na místo jmenovaných sporných svědků však nalezneme v seznamech další jména, která napovídají, že by se mohlo jednat o Čechy. Nejčastěji bývá zmiňována rodina Navrátilova. Otec Michal Navrátil, a jeho dva synové, tříletý Edmund Roger a čtyřletý Michel Marcel. Otec při katastrofě zahynul a z bratrů se stali známí syrotci z Titaniku. O jejíž adopci projevilo zájem na 350 rodin z celého světa. Identifikace dětí byla obtížná, nebo jejich otec cestoval pod falešným jménem Hoffman. Naštěstí hochy později podle fotografie poznala jejich matka a ti se vrátili do rodiny. Přestože měli vysloveně české příjmení, nešlo v tomto případě od Čechy. Otec Michal byl v původem ze slovenské Seredě, matka byla Italka. Starší z obou bratrů, Michal Marcel, zemřel v roce 2001 jako jeden z nejstarších pamětníků potopení Titaniku. Další zmen, které svádí k domněnce, že se jednalo o Čecha, je jméno pasažera druhé třídy s číslem lodního lístku 2911, praktického lékaře doktora Ernesta Morávka. Moraveck často také psáno jako z či Moravich. 64-letý doktor Morávek byl uznávaný specialistou, především na klinikách ve Vídni a Berlíně. Byl synem českého přistěhovalce Antonína Morávka a jeho ženy Klaudíny Krobotové, pravděpodobně původem ze Zábřehu na Moravě. Narodil se v Ajově, kam rodina emigrovala. Nedlouho poté přesídl jeho rodiče do Perry County v Indiáně, kde si otevřeli hotel. Doktor Morávek byl častým abonentem zámořských plaveb do Evropy. Osudného dubna roku 1912 se vracel z německého Freiburgu, protože, jak sdělil svém bankéři v Londýně, jeho farmu v Kentucky postihly záplavy. Domů už ale nedorazil. Jeho tělo nebylo po katastrofě nikdy nalezeno. Posledním příjmením ze seznamu o jeho českém původu nemůže být pochyb její jméno Brandeis. Je zcela jednoznačné, v kterém městě vzniklo, náleželo bohatému židovskému cestujícímu první třídy Emilu Brandeisovi. Jeho palubní lístek měl číslo 17591. 48-letý Emil Brandeis byl synem Jonase Brandeise, původem z Prahy. Jonas, dnes Jonáš, odešel do států jako 22-letý v roce 1856. Nejprve do Milwaukee ve státě Wisconsin. V roce 1860 se přestěhoval do města Manitowoc. Oženil se s Fred Twilsovou a měl pět dětí, tři syny a dvě dcery. Emil byl druhorozeným synem. V roce 1881 se rodina přestěhovala do Omahy v Nebrasce, kde Jonas L. Brandeis založil rodinnou firmu Brandeis Department Store. Emil Brandeis cestoval jako zástupce firmy do Evropy pravidelně každý rok. Před svou poslední cestou na Titaniku odejel na sklonku ledna roku 1912 do Itálie na návštěvu své neteře, dcery bratra Artura Rus, provdané Štajnové. Procestovali společně Španělsko, Egypt a Švýcarsko. Na Titanic se nalodil v Šerburgu. Po stroskotání bylo jeho tělo nalezeno lodí McKay Bennett. Mimo jiné byl identifikován díky ceným osobním předmětům, diamantovým manžetovým knoflíčkům, zlatému noži, zlatému a platinovému řetízku k hodinkám, zlatému peru, prstenu, pouzdru na cigarety a hodinkám a perlové jehlici v kravatě. Tím můžeme výčet Čechů na Titaniku uzavřít. Je ovšem třeba zmínit ještě jednoho prokazatelně českého svědka tragédie, který však neplul přímo na Titaniku. Byl jim Alois Jelitík z Mohelnice, pasažer zmíněné lodi Karpatia, která přispěla s troskotaným na pomoc. Od společnosti White Star Line obdržel prý jako výraz díků obraz Titaniku, který je dnes majetkem muzea v Mohelnici. Na obraze však není Titanic, ale jeho sesterská loď, zmíněný Olympik. Ještě si připomeňme dvě zajímavé české perličky, které s Titanikem souvisí. Ledovec, který byl příčinou katastrofy, jako jediný vyfotografoval Čech, Štěpán Řehořek z dolních Štěpanic u Jilemnice. Plavil se na palubě lodi Bremen kolem místa neštěstí 20. dubna, pět dní po osudné noci. Fotografie je dnes majetkem soukromého sběratele. Perlička druhá. Část servírovacího nádobí pro luxusní loď vyrobila a dodala porcelánka Pirkenhammer z Březové na Karlovarsku. Na závěr nezbývá než zmínit osudy dvou titanikových sourozenců. Olympiku a Britaniku. Olympik byl po katastrofě Titaniků z bezpečnostního hlediska nákladně přestavěn. Více než 500 krát překonal Atlantik a v roce 1935 skončil ve šrotu. Přičemž část jeho interiéru byla prodána do britských restaurací a hotelů. Britannic sloužil v průběhu první světové války jako nemocniční loď. V roce 1916 se potopil v Egejském moři. Buď najel na minu, nebo jej torpédovala německá ponorka. Jeho vrak, ležící 120 metrů pod hladinou Egejského moře, objevil Jacques Cousteau v roce 1976. Vrak Titaniku nalezl o deset let později doktor Robert Ballard.